Alzheimerova choroba. Diagnóza, kterou si na světě vyslechnou miliony lidí. Někteří lékaři dokonce hovoří o nadcházející pandemii a nemoc označují za největšího zabijáka současné populace. Je důvod ke strachu nebo je diagnóza Alzheimer nadužívána a čelíme dani za dlouhou věkost? A jaká je hranice mezi nemocí samotnou a projevy stáří? Otázky pro neurologa Pavla Kalvacha. Dobrý den vám přeju. Dobrý den, uctivá poklona. Nastupuje tedy nová pandemie, tentokrát ale Alzheimerovy choroby. Ano, tak nastupuje pandemie stáří, protože lidé se dožívají věku, který nebyl v předchozích epochách obvyklý. Takže dříve se umíralo na mnohé somatické tělesné choroby a nedostávali jsme se do stádia, kde ztrácíme mentální výkonnost, bystrost a úsudek, což je zákonité pro vysoký věk. Vy jste zmínil stáří, ne tedy nutně Alzheimerova choroba. K časopis, pro časopis Vesmír jste k tomu napsal: Chceme-li strašit lidi, můžeme je nazývat nemocnými, nechceme-li je strašit, lze je řadit mezi účastníky společného stárnutí, které v různé intenzitě postihne každého jako daň za dlouhý a úspěšný život. Je diagnoza Alzheimerovy nemoci strašením? Tak ta disociace mezi těmito dvěma alternativami, kterou jste zmínila je také předmětem rozdělení neurovědců mezi takzvané splitters a lumpers. Ty splitters zastávají ten názor, že stárnout umíme zdravě a pouze ten, koho postihne nemoc, konkrétně Alzheimerova, tak ten ztrácí duševní výkonnost. Ty Lampers spojují obě tyto alternativy dohromady a tvrdí, že v stářím se opotřebováváme a působí na nás mnoho faktorů, které nám přivádějí zmar duševní výkonnosti. A mezi nimi jsou také úkazy, které se označují za takzvanou Alzheimerovou chorobu. To znamená amyloidní plaky a neurofibrální klubíčka. Jsou tedy neurověci rozdělení? A do jaké, jsou, do jaké ano, skupiny patříte vy? Ano, jsou rozděleni. Já patřím mezi ty, kteří tvrdí, že zhloupnutí ve stáří je neodvratné a tím se stotožňuji s vynikajícími filozofy, jako byli třeba Pythagoras, který řekl, že stáří je provázeno imbecilitou stejného stupně jako první fáze našeho života, čili že se propadáme do dětinství. V článku taky polemizujete nad samotným pojetím Alzheimera jako nemoci. Píšete aplikace diagnózy Alzheimerova nemoci je nadále úspěšná jen proto, že se lehkomyslně používá pro jakýkoliv případ progresivní stařecké demenze. Je to tedy nadužívání jednoduché v případě Určitě Alzheimerovy nemoci? Nadužívání a těch příčin, které mohou způsobit demenci, je vyjmenováno v literatuře literatuře stovka. Takže my můžeme způsobit demenci úrazem infekcí, to znamená, kdo prodělá encefalitidu, přiblíží se demenci, kdo prodělá těžký úraz, kdo prodělá mnoho malých úrazů, jako jsou třeba hlavičky ve fotbale, blíží se tomu taky. Je rozsáhlá literatura i o tom, jak tato mikrotraumata posunují lidi do nižší duševní výkonnosti. Například studie amerických rugbystů, kteří se, kteří se odhodlali věnovat svůj mozek po smrti a tam se dá nalézt korelace mezi počtem let, které strávili profesionálním rugby a následnou demencí, protože jsou v těch posledních letech vyšetřováni psychologicky a pak se hodnotí histologické nálezy na jejich mozku. Takže to je také jedna z příčin. Pak jsou to třeba prodělané anestezie při operacích, kdy vždy zanikne určitá kolonie neuronů. Dále, dále jsou to cevní příčiny, nedostatečný průtok, který je nám také vlastní ve starším věku. Zásadně a zákonitě. A to se všechno spojuje do společného omezení duševní výkonnost. Máme tady také pár čísel. Podle dat Ústavu zdravotnických informací a statistik z roku 2019 se léčí v České republice asi 102 000 lidí s demencí. Odhaduje se, že nemocných, včetně těch, kteří o nemoci zatím nevědí, je až 150 tisíc a asi 62 tisíc má diagnostikovanou přímo Alzheimerovu nemoc. Mezi lety 2015 až 2017 se výskyt o nemocnění v České republice zvýšil o 7 a kvalifikované odhady uvádějí, že v roce 2030 bude v České republice až 90 tisíc nemocných, včetně dalších demencí, pak téměř 300 tisíc. Můžete říct, kde je tedy ta hranice mezi Alzheimerovou nemocí a mezi stařeckou demencí? statiky vycházejí z premisy, že se dají nemoci označit za e, přítomné a nepřítomné. To znamená, že se počítá s tím, že ta nemoc nějak vznikne. E, uvádějí to i třeba statistiky americké, které říkají, že třeba každých 30 vteřin dostane další člověk Alzheimerovu chorobu. No to je ovšem způsob uvažování, který je zcela nepřiměřený e, principu e, plíživého onemocnění, které se u nás vyvíjí prakticky celý život. A až se dostaneme, jestli se dostaneme k tomu, jak narůstá počet těch amyloidních plak, jak narůstá počet neurofibrálních kluviček v průběhu celého života, tak z toho musíme jednoznačně uvěřit, že ta nemoc se vyvíjí jako opotřebování organismu.